Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u velmi speciálního videa. Opět tady mám Minecraft deskovou hru. Máme to tady všechno připravený a jsem tady společně s naší Kill Crew. Ahoj hoši. Čau. Hello, tukla. Čau, čau. Máme tady každý vlastně svoji Minecraftovou postavičku. Točíme to teďka u Java, dali jsme se takovej sraz. Byli jsme na testech všichni, jsme jako zdraví a tak. Teďka by bylo fajn vybrat si hrací plochy. A vlastně první hráč, který bude vybírat, bude Javo, protože zvolíme variantu, kdo jako poslední našel diamanty. A Javo včera hrál na mineru. Přesně, jsem branch mineoval a našel jsem jich kopu. Takže vybírej. Potom Kelo, protože to musí jít podle hodinových ručiček. A okay. Já mám tady tu. Ona je totiž každá úplně jiná. Tu čtvrtou už nepotřebujeme, dá se to hrát samozřejmě ve dvou a ve čtyřech. Určitě si pamatujete video, který jsem točil s Jirkou, kde jsme to hráli ve dvou. A jsem zvědav, jak to bude vypadat, když to takhle budeme hrát ve třech. Jinak doufám, že se vám líbí tohle video. Máme tady tři kamery. Vlastně jedna je na celkovou tuhle hrací plochu. Druhá je u Java a Kela. A třetí je právě na tady tu krásnou kostku, takže uvidíte všechno krásně z každého úhlu. Takže určitě můžete dát like, budeme za to velmi rádi, protože jsme to tady připravovali asi 2,5 hodiny. Fakt to bylo hrozně moc práce, tak doufám, že to oceníte. No a teďka si vlastně každý z nás musí zamíchat 5 kartiček se zbraněmi, každý tam má 2 meče, jeden dřevěný kamenej a potom 3 brambory. My vlastně postupem času, jak to budeme hrát, tak to budeme vysvětlovat, vlastně jedeme teďka přesně podle pravidel, takže teďka postavičky na střed. Potom si tady ještě rozložím pomůcky, to jsou skórovací kola, to je na kostku, Kilo, můžeš. Oh yes. Ten Emerald vlastně funguje jako jakýkoliv blok, že si můžete vybrat, jestli chcete, aby to byl ten stone, nebo dirt, nebo písek. To už je na každém zvlášť. Kluci tam potom mají taky vedle vlastně i nápovědu na ty herní tahy, protože každý tah si můžeme vybrat 2 různé akce z 5. A já si myslím, že Javo může začít. Dobré, pojďme na to. Takže, mám 2 tahy. Prvý sa posuniem teda o 2. Ano. A odkryješ všechny. A odkryjem všetky. Takže můžeš ještě vzít z kostky, bojovat, vzít si nějakou bednu, anebo stavět, ale na to nemáš materiál. Nemám materiál. Já si zoberiem to TNTčko. Kelo? Very well. Teraz je můj ťah. Já jsem to na Mr. Alex. A pojdem o 1, 2, sem, týmto smerom presne, tak jak Mr. Pán Javo. Diamantový meč. Potom tu máme stavbu a luk. Berem luk. OK. 2 kroky dopředu, beru meč. Já si vyťažím emerald a rozmýšlám. No hrozně složitý to máš, že tam máš ty emeraldy. Tak jasné. OK, takže 2 emeraldy. 2 emeraldy. Co jiného? Tak emerald můžeš použít za hoci který blok, takže nevyužij to. A teďkom rozmýšlám, můžem zabít výčku, teoreticky. Mm-hmm. Takže zoberem si prvé 3, položím, otočím. Takže určitě používám TNTčko, odkladám. Bereš výčku, získáváš 5 XPček a hraje Kelo. Získávám 5 XPček a miešam karty. 1, 2, 3, 4, 5. Čo som na rade ja a ja budem kopírovať pana Java a ukradnem tento emerald. Áno. Potom kúknem, čo je tu na. A je tam piesek, ktorý si velice rád zoberiem. A čo spravím teraz je, že postavím toto. Čiže úžasná to budova, ktorú postavím sem za emerald, lebo nemám drevo a ten jeden piesok a odovzdám kocky sem. Yes, přesně tak. To boli moje 2 ťahy. 2. Yes. Tyjo, luk. A ty jen... No, vezmu luk, určitě. Prečo? Do kelu. Ja si zoberiem ten obsidian jeden a kameň a postavím si sochu. Takže, odkladám a toto si dám, tak. Dobre, takže ja ťažím, berem si tuto šuhaja zeleného
A taktiež aj tohto. Šuhaja zeleného. Už máš dvoch šuhajov zelených. Mám dvoch šuhajov zelených. A čo spravím teraz je, že sa pohybujem o 1, 2 na spawn. Ja ti pomôžu otočiť. Ďakujem pekne. A tak, to je môj ťah. Ja jdu o 1, 2 dolů. No, ďalšie TNTčko. Jo, ale vezmu si krumpáč. Tak co? Môžeš jeho. No dobré, a teďkom ja půjdu, ja to risknem, ja pôjdem sem, to je o 2, zoberiem si meč, tak a zamiešam. Ja mám asi nejvíc zbraní, že hoši? Zatiaľ to tak vyzerá. Ja mám o 1 a ty máš o 3. Ja mám 3 už, navíc. Jo. Ja čo som sa rozhodol práve teraz, tak to z ničoho nič, zavčas rána. Idem bojovať s mistrom Creeperom, kde si zoberiem prvé 3 zbranie. A budeš tam mať 3 brambory. To by bolo vtipné. Mám prvú, mám druhú, mám tretiu. Fakt? Jo! Pošlem na Creepera. Dobre. No, tak si prišiel o tah a druhý tah. No, tak, o druhý tah na koko boje, bojové schopnosti sú veľce výtečné, sú, že si zoberiem tento kameň a ďalší emerald. No, ja ešte budu proskúmávať, takže sem. Takže určitě budu bojovat, protože můžu získat tah navíc a ještě XPčka. Navíc mám hodně zbraní, ale položím si sem můj talisman pro štěstí. To je diamantový náhrdelník. Můj miláček. Tak uvidíme. Jo, dobrý, dobrý. A navíc ještě můžu vzít nějaký blok. Takže 3 XPčka. To je tady. A já ho asi vyměním rovnou i za tah, což je vlastně tady ten symbol. No a teďka ten tah, který může být klidně stejný, můžu klidně znovu bojovat, já to i zkusím, na toho creepera. Takže doufám, že to bude za 4. A tak ne. No, tak jeho můžeš. Rozmýšlám, já jsem taky, že dole jsou není tě čestky po... No nič, já se vrátím o 2 bloky. Odkiaľ som prišiel prvýkrát a je tam vička. Ja skúsim tú vičku, ja skúsim útok. Takže raz, dva, tri. Brambora. Ne. Tak jenom môžeš. Ja tady mám jenom jeden blok. Ale už si jediný, kto sa posunul. A nie, ja som sa posunul v XPčkách. No, do tretí sa všetko dobre, Mr. Creeper, poďme. Uno, dos, tres. Verím tomu, že mám len 3. Zemiak. Kašle na celého creepera. No jo, no. A druhý tah? Dobre, ťažím. Berem si tu na tento emerald. OK. A čo máme tuto? A nič moc také extra zaujímavé. A tento obsidian teda. Dobre. Gemričku. Ja toho creepera skúsim, víte. Takže. Brambora. Tak já nevím, jedině, že bych tam měl diamantový... No, sice tam diamantový meč není, ale tak vezmu si blok. Akorát se podívám. Jo, tady emerald není. Nemáš nikdy. Ani nevím, co by se mi jako tak hodilo. Asi písek. Ať mám něco jiného. No, dobré. Takže... A já, zase míchám. Já jdem, já se posuněm takto o 2. A to jsem si myslel, jaký mám dobrý zbraně a tady... Mně jde ještě gamer raz. Sorry gamebričku, trošku jsem zapomínil, máš ještě druhý ťah, vrátil jsem věci naspäť. Já si vezmu 2 bloky, tady ty. Už se nám ať můžu stavět. Můžem teda, hej? No, můžeš. Dobré, já jdem tuto do rohu. Tak, odkryjem. Takže já jdem bojovat. Takže to je můj druhý ťah. Ne. Ne. 2. Tak nic, no. Tak nic. Ale jako naplánoval jsi to pěkně, líbí se mi to, kelo hraješ. Jo, jdem jak. Mr. Creeper, hoďte do kelu. Dej znovu? Nejdem. Pojď, kelo. Pojď, nebuď maký. Kelo, tak... Nejdem, já to prvám. Kelo, teraz to padne, ver mi. OK. Verím vám. Ne, kelo, prď na to, abych to věděl. Idem do toho. Abych to... Ale mi poďakuje, uvidíš. Fight. Look. Oh, nice. No. Brambora, nice. A potřebuji ještě 2. Meč, nice. Ne, konec. Konec. Jo, ne, jo, sorry, dobrý. A meč. Zničil zo. Yeah. No. Tak. Ďakovať mi nemusíš. Máš 4 XPčka, gratuluju a ještě můžeš druhej tak. Čiže 1, 2, 3, 4. No a můj další ťah bude, že sa presuniem sem. Aj s tým svetom, kľudne.
Tým pádom otočíme. Tamto? A máš vičku. A máme vičku! Jej! Vička, no. Mr. Gamers, ideš. Tak jo. Já jako udělám dva tahy sem. Mně se tam líbí ten skeleton, víš? Hej! A krumpáč, no. Baru blok. Jo. A teraz budu dát dvě brambory. Tak. Ojojoj, už ani nemusím otáčet. Už ani nemusím otáčet. Kdybych tam měl ještě druhý krumpáč, tak by se mi to hodilo, víš, nebo motička, to je na XPčka, ale tohle nepotřebuju. Mě zabral, tak. No, tyho, 4 XPčka, najednou jsem první. No. 1, 2, 3, 4. Teoreticky můžu bojovat znovu a proč ne, že? Je škoda to nevyzabíjet. Takže toho skeletona samozřejmě zamícháme, dámy a pánové, pak mám ještě jeden tah. Já ho smutně kouká úplně, škoda, že ho nemůžete vidět. Oh, yes. A tady jsem zapomněl otočit kartu, pardon. Tak. Na parádu. Super. Další 3 XPčka, ale tady ho už nemůžu vyměnit, ten je potom jako bonus na mosty, až budeme mít to třetí skórovací kolo, to nás teďka nemusí trápit. Takže 1, 2, 3. Mám 10 XPček. No nič, já ostávám tak, že dávám 0 ťahov, otáčám. Jo, chceš otočit? Áno. Čekáš, že tam bude něco special. No, tak bojuješ? Ty mi to zoberieš zase. Ty máš zase kopu týchto. To já bych neudělal. Ale na druhej strane je dobré ešte mať... Ale na druhej strane, keby som si zobral ten luk, to tiež nie je zle. Idem bojovať. O, oh, poď. Ne. A teďka brambora a... Jo! Nice. Gratuluju. 3 XPčka. 3 XPčka, posuneme. Ti zůstává a hra je Kelo. Kelo, už jdeš, já si mezi tím zamiešám. Takže, můj následující ťah je velice jednoduchý a prostý. Idem stavať. Já jsem taký builder, to všetci dobře víme. A budem stavať semkaj tento biom semkaj. A čo stojí 2 kamene plus drevo, čiže já tam hodím... 2 emeraldy a kameň. Čo znamená, že mám ešte jeden ťah a tým spravím to, že sa presúvam sem. A otáčaš. No a máme tady motičku. Tu když otočíš, když potom budeš bojovat, tak získáš 2 XPčka, ne? Neviem, čo mi zase spravíš. No jako může jít někdo okolo, že jo? Nikdy nevíš, co se může stát. 1, 2. Já to kašlem. Tady se podíváme, co tam je. A krumpáč. Já to kašlem. Vezmu krumpáč. Já si zoberem tu motičku. 1, 2. A motička. Já vás kašlem obidvo. Chudák, Kelo to objevil. Bojujem. Mr. Zombík, pripravte sa so svojím koncom. Jeden zemiak, druhý zemiak. A choďte do Kelu s lukom, lebo som vás zastrelil. To stačí už. To je v podstate zbytočné už. OK, gratuluju. Pic, a seš mrtvej. Máš 3 XPčka, můžeš ho vyměnit za tah, ale nemusíš to udělat teď. Čo? 3. No, já čo spravím je, že sa presuniem sem. A vie vedieť, kde je. Presne kvôli tomu, pretože ja použijem pána mistra zombíka, ktorý je úžasný práve teraz na použitie. Áno. A berem si tú motičku moju, ktorú som si objavil. Ja sa teda posunu o jeden tah. Zobere si meč. To ne, já budu bojovat. Já potřebuji bezpodmínečně meč. No, už jsem ho porazil. Jo, já jenom zkoušel z toho náhodou, nebude ten krumpáč, takže dobrý. No, takže pojďme. 1, 2, 3. Jdem sem, otoč mi prosím tě aj tu kartičku, že nech uvidím, co tam je. Ale tam je ťah zase. A až potom by som si mohl teoreticky zobrat ten meč. Já idem riskovať. Takže fight. Poď. Ne. Ne. Yes. Takže nic. Kelo. Na čo ja riskujem? Chceš bojovať, veď? Dobrý deň, dámy a páni. Volám sa Kelo a berem si tento meč. Ano, a druhý tah? Ide bojovať. No, druhý tah idem bojovať, lebo si to idem zakopať teraz. Lebo mám tam ten meč, no. Ti Kelo poradil, ať to riskneš. A... Jak jako ja? Ty si to povedal, ja som letichol. Ale tak nie, bola tam ta šanca, vieš ako? No, je zvláštní, že si nedokázal porazit tak lehkýho moba. Dobre, jako... takže. Prvé? OK. Budaj by si ho neporazil. Druhé? OK. Tretie? OK. Ten meč. Very nice. A ďakujem pekne. 4 XPčka. Budeš to používat tento
Raz, dva, tri, štyri. No, môj posledný ťah bude ten, že použijem pána Skeletona. Dobre. A vyťažím tento jeden piesok a tento jeden emerald. Zajímavé. Takže jo, ja taky budu ťažiť. Takhle. Další ťah. A druhý ťah bude, že půjdu sem proskoumat. Oh, Enderman. Ten je nejsilnější, no. To jako... No nič, tam já nejdem riskovat. Není to jednoduchý. Já nejdem riskovat, já se posuniem. 1, 2, preskúmám. Toto mi nepomůže vůbec. Dobre, já ťažím. Emeraldy už jsou asi jenom úplně dole. Zoberiem si drevo. Kdo se bere tu poslední teďka, a... tak tím ukončí první... A... první kolo, což je vlastně to Ačko, takže pak se bude bodovat, takže zoberem neukončuješ. Si piesok. Ano, správně. Mám velmi dobrý a velmi zlý plán. Zlý hlavně pro vás. Končí kolo. Protože já se posilovám odtalto. Raz, dva, sem. Ano. A bereš ty jindíčko. Tento nee. A tento blok. Čiže ukončujeme prvé kolo, dámy a páni, typu Ačko a počítáme si bodíky, respektive XPčka. No, dobré kelovši, mohol si ještě jedno kolo vydržet. Mohol, ale já, si, vieš... já jsem to mal v pláně v momentě, jak jsem viděl, že jsou tam posledné dva bloky. U mě to je jednoduchý, já si vybírám třeba ledovej, mám to za 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tak já jdem jednoznačně do... To máme 10, a no do pieskového biomu. Tam mám raz, dva, tri, 3x4 je 12. Jinak je důležitý říct, že vlastně to, co si tady vybereme, je čistě na nás, ale měli bychom si vybrat něco, za co získáme nejvíc bodů. A nepočítá se šikmo, bohužel, tady ten spoj třeba nejde, ale tady ty dva jsou vedle sebe, takže to bych měl taky za 3 a za 3 body. Ako například já si můžem vybrat toto 1, 2, 3, 4, 5, čož je krát 3, čož je... 15. 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Takže po prvom kole máme nového lídra a máme aj nového posledného. Gimrik. Hodně pěkný. Very nice. No a já jdu stavět. Vezmu si tady to, kde je potřeba obsidian dvakrát, pak písek a dřevo. Takže dávám. O, dáme to takhle hezky. Hezky sem. A druhý tah bude, že si vezmu obsidian. A druhý obsidian. Moment, moment, moment. Takže já idem sem. Stavám. Dávám drevo a piesok. Ano. A dávám sem. Jo, vidíš, málem bych zapomněl. Tahle stavba měla 2 XPčka, takže posouvám. Jako chvilku jsem to nehrál, ale nezapomněl jsem. Další vaše stavby měly XPčka nějaký? Pokud jo, tak si můžete přičíst a koukám, že ne. Ne, nemali. Já jsem takže dával dobrý. Na to pozor, u těba jsem se to akorát nevšimnul. Dobré, můj krok je, že berem TNTčko. OK. A posouvám se 1, 2 tuto vedla pána Gamerika. To jsem já. Pana Java. Ano, zelený je Javo. A otáčem to takto. OK, já asi udělám tak takhle sem doleva, protože mě zajímá, co je tady za karty a za stavby. A určitě budu bojovat s Creeperem, tak mi držte palce, děkuju. Ještě můžu tahat 3. Oh, to už nemusíš ani, no. A on tam má ještě věcičky, které se mu platí. No, no, no. Velice moc. Jo, ty krumpáče se prostě jako hodí, no. Je dobrý to brát. Mm-hmm. Takže já se jenom podívám na tu kostku. Já si vezmu tenhle blok a tenhle blok. Tak. To je teda k tomu boji. Samozřejmě jsem ho porazil. Získávám 5 XPček. 1, 2, 3, 4, 5. A asi si ten tak nechám. Javo, jsi na řadě. Já se posouvám sem. A já čo spravím je, že budem ťažiť. Tieto dva zoberiem si. No, včul jsem na rade ja a jako všetci dobre vieme, ja som úplný staviteľ, takže si toto idem tu napostaviť. Tak to veľmi pekne to mrsknem sem vedľa tohto. A nakoľko tam ide 3x kameň a ja kameň nemám, tak tam dáme 3x emerald.
jedenkrát piesok a jedenkrát drevo. To je môj prvý ťah. Môj druhý ťah spočíva v tom, že ťažím tieto dva bloky. Hele, ja skúsim toho Endermana. Mám tam vlastne jeden luk, tak třeba... OK, to... ne... OK. Tak asi... Pokračuj. Asi zbytečný. Luk, nice, poď. Jedině, že by tam byl teďka diamantovej. Oh. Ale máš blok. Ale zase mám blok, no, tak jako nebylo to úplně k zahození. Ne, já bych si vzal písek. A můj druhý tah bude, tak samozřejmě zamíchám, že se projdu wop na start. Dobré, já jdem můžem stavať, lebo použijem na místo kameňa 2 emeraldové bloky a má 2 XPčka, ak sa nemýlim ešte. Ano, když to postavíš. Postavím. Posunul to. Som si o tieto 4 XPčka? Myslím, že nie. Nie. Tak dobre, si posun. Takže... Ja to idem takticky hrať, takže ja si to dám sem. Uh-huh. A dám si 2 XPčka. Raz, dva. A ďalší ťah. Zoberiem si kameň a piesok. Mojím ťahom nastáva to, že berem tento piesok. Ano. A berem túto hlinu. Telo. Ano. A stavám toto, ktoré dávam sem. A na to potrebujem dva obsidiány. Nikto tady použiť to a neměl bojovat. A hádžem toto všetko sem. Taktiež som získal ďalšie 4 XP. Ty krásu. A ukončilo sa kolo. Áno, áno. Takže ideme na to. Čo znamená, že momentálne ideme podľa B, čiže vyberáme štýl alebo respektíve stavu. Materiál. Stavu. Já to mám jasný materiál, ano. Já použiju obsidian, ten je za 6. Mám tady jeden. Mohl jsem mít 12, no, takže já mám 6. A vy? Já mám 8. A já mám 10, lebo jsem tu postavil vtedy tu kamennú vežu. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A můžeme otočit asi si bečko, aby nás to nemýlilo. No já budu bojovat s vičkou. Hmm. Jo, řeknu to správně. Ne. Dobré, pokračuj. Okay. No, dobrý. Není zlé. Mně chybí jeden. Zemiak, pojď. Ne, je to tam. To iba hra formu. A navíc ještě beru matruš. Takže koukejte, kolik toho tady mám. Kilo tam jeden vlok je po dva. Tak no, já zase tady... koukej, kolik toho mám je postavené. Hromádku. No právě, ty jsi mi tady vyšvih to podobu, že jo? Já jsem jí chtěl za ty 4 nakoupit, no. Ale, ať nezapomenu, už jsem bral, nebral, že? Bral si teraz. Nebral, sorry. Nebral. Já vezmu obsidian teda. Samozřejmě beru i tu vičku. Za tu dostávám 5 XPček, takže zase tak pozoru úplně nebudu. 1, 2, 3, 4, 5. Tak jevo, hraješ. Já teraz rozmýšlám, mám veľa na rozmýšlení aktuálně. Takže ťažím. Dám si toto a zoberiem si emerald. Takže to je prvý ťah. Veľmi pekne. Druhý ťah staviam. Možno ešte lia. Tak a ukladám si to... Ja viem, že kilo chci úplne všechno. Všetko. Tak, dobre. Dobre, ja pokračujem tým, že presúvam sa semkaj nižšie a otáčam tyto dve karty. OK. Ó, kriprík. A idem bojovať s tým kriperom. No poď. Prvý potato, druhý potato, OK, to není potato, vyhral som, ale a mám ešte meč. Čiže to mám 4 ďalšie XP. Ty jo, blížíš sa startu. Mhm. K 50-ce. Našťastie nie vekovo. Jako seš už trošku šedivej. Tak dík. Podívej se. Oh yes, stavím. Něco jsem si tady připravil. Mezi tím, co si bojoval. Ale položím to tady vedle. A získávám 4 XPčka. Raz, dva, tři, čtyři. Hraješ, jo? Já se posuním. 1, 2. Otočím. Já jsem vám teraz nahral dost. Lebo já na to nemám zbraně, aby som... A viete čo, ja to risknem. Idem fajtovať. S kýmže? Idem fajtovať s creeperom, ktorý má 4 životy. Bodaj by, ešte ani raz som nevyhral. 2 XPčka. Jo, oh. Dobre.
Tak. Ty motičku nebo krumpáč nemáš, takže... Mám motičku. Mám motičku. Právě za ně získal 2 XPčka. Musí to aj posunout, neboj. Tak, dobré. Poprosím ťa. A rovno... 2 XPčka a 5. 5, raz, 2, 3, 4, 5. A můžem to vyměnit za ťah rovno. A motičku si zdával? Ano, ano. Jo. Vymením to rovno za ťah. Ano. Používám. A budeš bojovat s Endermanem. Nebudem bojovat s Endermanem. Ty asi nikdo nechce bojovat. Já potrebujem... Podaj mi prosím... Tak to zoberiem. Drevo a obsidian. Tak. Jo a vlastně asi jenom tady otočím to Bčko. Výborně. Takže já se presouvám. 1-2. Dobrý den, Mr. Witch. A budeš bojovat s Endermanem. A budem bojovat s Witchkou. Ach jo. Takže 1-2. 3 a 4. Takže jsem mu porazil. Takže ďakujem, pani Vička. Poďte ku mne do rodiny. Raz, 2, 3, 4, 5. 51 levelov. Tak jo. Jdu raz a dva. Já mám vlastně 2 dřeva a pak mi chybí ještě 3 materiály. No ano, pane. Ano, takže uděláme to trošku jinak. Jako druhý tak budu bojovat s Endermanem. Ale víš, gamer má na to fakt dobrou kvalitku. On má dobrý arzenál. Ale pozor, tady právě ten triček. Já teoreticky můžu brát pak 3 bloky. Ano. Když teďka otočím a pak použiju bonusový tak. Ty máš 4 bloky. To by mohlo jít. Tajně v to doufám, tak pojď. Yes. Dívaj ho. Tak a teďka ještě 3. Ne. Pokračuj. No. To je dobré. Zober si rovno blok, aby si nezabudol. Piesok ti chyba, tak si zober piesok. Jo, vidíš. No a teďka 2. Oh! Kámo! Obsidian. A ještě raz ide. Ne. Takže tím jsem porazil Endermana. Takže teďka si dám těch 6 XP, čekaj, na to nezapomenu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já už mám vzadu. Hraješ, Javo. Dobre, já se posunem sem. A vezmeš mi to? A nie, kupí... Teoreticky mohol by som asi. Nemohol by som asi, ale ja potrebujem toto. Tam je obsidian, písek, obsidian, a dřevo. Piesok a drevo. A jenom doufám, že mi můj krásný diamant přinese štěstí. Že se mi vydaří teďka to poslední kolo zahrát dobře. A ideš kolo. OK, takže keďže som na ťahu, tak ja si beriem piesok a kameň. Ano. A rovno ho spotrebujem na to, že idem staviať, nech je to čokoľvek, myslím, že je to vlajka. Ktorú si postavím po prepočítaní, ju postavím sem. Já teďka udělám takový triček a to je důvod, proč jsem vlastně minulou hru nepoužil toho creepera, abych si mohl vzít ten emerald. Já potřebuji udělat jeden tah, pak používám creepera. Beru emerald a asi dřevo spíš. No a teďka ten standardní druhý tah bude stavba přesně tady toho. Emerald používám místo obsidianu, pak je tam písek a dřevo. Takže hezky pěkně bráško a položíme to. Dám to sem, nedá se nic dělat, bohužel. Trošku mi to narušuje jednu věc, ale to nevadí. Je to za 4. 1, 2, 3, 4. 51. Takže, Javo, seš na řadě. Musíš to dohnat na budovách nebo na mobech, no. A není tady téměř nic objeveno. Je tam i luk. Idem sem teda. Ale ne, proč si mu to povedal? Ale ne, já bych tam išel. Ty bys tam šel, viď? Já jsem chcel ten luk. Jo. Tak a... Někdo mi tady taky vyžral stavbu. Nevím, kdo to byl. Neuděláš nic. A zoberem ten luk teda. Potrebujem nějaké zbraně. Takže, ide Mr. Kelo a Kelo bere drevo. Kerobele kameň. A Kerobele stavanie a Kelo stava. A spotrebujeval materiál, který na to potreboval. A stava semkaj. Budem čakala, kam moje kolo. OK. Já udělám teďka tak, že popojdu o 0 bloků, abych to odkryl. Hele, Enderman. Na tom místě městě, podle mě tam se spavnuju furt. Ty jo, za mých je. Normálně jak moje farma na mineru. Takže jdu na to, jo? Mm-hmm. No může být, takže tahám ještě 3.
Ajajajaj. Ne. To? Ne. Ještě dva. OK. Pak to vemu. Já potřebuji ještě dva damage. Jo. OK. Kámo, já furt mám ty krumpáče, to je úplně skvělý. Yes. Takže to byly moje tahy. Takže teďka vlastně získám 6 XPček za Endermana. Uh-huh. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Pak ještě beru dva bloky. No, jako ten Emerald tady. Toho je hrozná škoda. A potom, co bych ještě tak jako mohl vzít? Písek nemám, vidíš to. Tak, ať mám i ten. No, zbraně otočím, jabo, jsi na tahu. Jako začíná být hodně spokojený. Mám tady, já si zoberem. Mám tady pár mobů, jo? Co jsem si jmul. A drevo. A jdem fajtiť. Creepera? Jdem fajtiť creepera. Lidi, já vám to se mi vyskládám, ať to krásně vidíte. Jo, jako tady si vyskládám, to, co jsem pozabíjel. O, dve XPčka. Nice. Nie. Ale aspoň máš ty dve XPčka. Ty jsi ho neporazil? No, no nie, lebo já furt iba zemiaky. Ty jako máš krompače, tak já mám iba zemáky. Já jsem na začátku bral ty zbraně, no. To je právě jako risk toho, že já jsem potom nestavil a na tom na začátku viděl kilo, ale... Já to teďka musím dohnat na těch stavbách a tak, no. Ale vyplatili se mi ty krumpáče jako vyplatili, extrémně. Vyplatili, teda se ti to extrémně. Extrémně vrátil. Vyplatili. I ten luk. Ten druhý by se mi hodil taky, no. To bych měl víc takovou jistotu, to bych bojoval furt. No, můj pohyb bude nulový, tím pádem otáčám všechny tyto kartičky. Ano. A fakt, že se tam spavnujou, kámo, vidíš. Co ti to hovoril? No. A môj následný ťah bude, že ukončujeme hru. Nie, kolo, nemohol si ešte zaseknúť. Ne, pretože ešte ty si by každé sa to kolo otočilo. Ukončil. Ja som velice evil. A to je vlastne celé moje kolo, čo môžem spraviť. A tým pádom sa presúvame do bodu C. Jo, tak asi môžeš skorovať. Ty budeme skorovať postupne, ať víme, kdo, jak na tom je. Čiže pôjdeme k JG? Jo, můžeme. Jako rád bych ho ještě sejmul, abych potom měl za tady ty... Já nebo, já vím, proč jsem to spravil, Já bych ho sestřelil, tyjo, tři endermeny víc, jako, to už je stylovka, no, v téhle hře. Takže teraz si podle tamtoho bodu vyberám, co chcem, a já chcem vybrat farmy, protože ty mám celé tři, které jsou za 5 bodů, čiže mám 15 XPčok. Keďže ty si mi pokazil kolo, chcel som si to ešte trošku rozšíriť, tak ja idem na domčeky. Mám 1, 2, 3, takže to máme celých 12 bodov. Uh-huh. Jo. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hej, 51! Bol som na 40-ke, ne? To je jedno XP hore dole. Už aj tak prehrám. Prepáč, ak som... Ospravedlňujem sa, ak som povedal zle. No, ja určite obrazy. Takže to mám za 6. Kilo je trošku dál. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. No a teďka se pustíme na moby. Kilo, můžeš. Takže já začnem pěkně postupně. Prvým creeperom, kterého jsem zabil na třetí pokus. A tam mám vlastně, že kamenné budovy mají plus 3 XP a ty mám 2. Čiže to mám plus 6. To máme vybavené. Ďalší creeper je za 3 XPčka Mountain Biome, alebo ako by som to povedal, a tie mám 4. Čož je za 12 XPčok. A potom tu máme Vičku, ktorá má pieskové budovy za 2 XPčka, čo sú síce len tieto dve, ale 4 XPčka sú furt dobré. Tadá, to je moje kolo. Dobre, takže idem ja. Ja tu mám Vičenku, ktorá má za 2 body za domčeky. Domčeky mám 3, takže je to 6 XPčok. Uh-huh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A potom tu mám ešte Skeletona, ktorý má vlastne za snežný biom 3. A to mám jeden snežný biom, takže 3 XPčka. Raz, 2, 3. Tak jo, ja začnu Endermanem, který je špatný pro mě, a to je za dřevěnou budovu, kterou nemám žádnou, tak ať ho máme z krku. Pak to mám vlastně za dekorační místnosti, což je ten obraz. Ty tady mám 2 a každá je za 2, takže 4. Potom tady mám Vičku, ta je za každou poušť, takže další 4. 1, 2, 3, 4. Tak, pak tady máme
Poslední dvě karty. Tady ta bohužel je úplně k ničemu, protože to je na mosty, který já nemám. No a tady ta je za obsidianové budovy, které já mám 3, takže to je za 9 XPček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Woohoo! Takže já mám celkem 80 kilo. Já mám celkem 88. A já mám 60. Takže kilo vyhrál, já jsem na druhém místě. Jevo, bohužel, nedařilo se. Nevadí. Je mi líto toho Endermana, jako... Ne, mě vůbec nie, protože jsem nadšený. 6 XPček, bráško, 6 XPček a potom 2... Dalších 6. Jo, dalších 6, takže to je bylo 12. To znamená, že bych... Mohl bys jít predo mnou. Ano, porazil bych kila. Já vím, proč jsem ty kola ukončoval, když jsem jich ukončoval. Takže... Gratuluju, Kelo. Ďakujem. Úprimne, táto hra sa mi mega páči, vďaka tomu, že je neskutočne dobré na taktizovanie. Dobré. Je to hodne na přemýšlení, kluci to vlastne hráli úplne poprvý, takže tady to byla ich první hra. Samozrejme se podívali na jeden videonávod, který nejaký youtuber daboval. Nejaký velice šarmantný youtuber to daboval, odporúčame pozrieť. No, takže jo. Tohle by bylo úplně vše pro dnešní video. Já doufám, že se vám líbilo, bylo to něco netradičního a třeba někdy v blízké době u nějakého dalšího let's play z nějaké deskové hry. Tak se mějte hezky a ahoj. Čau. Hello. Bohužel, nepomohl jsi mi tak, jak jsem čekal, že mi pomůžeš.